Vítejte u dnešního videa. Lidské tělo je komplexní mechanismus, kde všechno má svůj účel. Nebo to tak není? Když se nad tím trochu zamyslíte, toto tvrzení nemusí být 100% pravda. Napadá vás nějaká část našeho těla, která je naprosto zbytečná a lze bez ní plnohodnotně žít? V dnešním videu si ukážeme 5 částí lidského těla, které prakticky nepotřebujeme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, slepé střevo. Když jsem dělal doma průzkum a ptal se, jakou část lidského těla nutně nepotřebujeme, dostal jsem odpověď slepé střevo. Slepé střevo je vlastně slepý výběžek a část tlustého střeva. V běžném hovoru dochází často k záměně slepého střeva s apendixem, což je červovitý výběžek slepého střeva. Často zmiňovaný zápal slepého střeva je ve skutečnosti zápalem apendixu a pouze apendix je pak při nevyhnutelné operaci odstraněn. Tento orgán dříve umožňoval našim prapředkům trávit rostliny, které byly bohaté na celulózu. Nicméně dnes se zdá být naprosto zbytečný. Dokonce jeden ze 100 000 lidí se narodí bez apendixu. I když se tedy při problémech běžně odstraňuje, v roce 2016 vědci zjistili, že apendix údajně pomáhá zlepšovat celkovou imunitu člověka. Čtvrté místo, kostrč. Dodnes se u lidských embryí mezi 5. a 8. týdnem vyvine ocas, který většinou zase zmizí. Právě jeho zbytek tvoří kostrč. Ocas, podobně jako u primátů, zajišťoval našim předkům chodícím po 4 lepší rovnováhu a pohyblivost. S tím, jak se člověk začal pohybovat vzpřímeně, však jeho význam klesal, až postupně zanikl do podoby dnešní kostrče. Třetí místo, ušní sval. Ušní svaly pomáhají živočichům identifikovat potenciální kořist, nebo naopak predátora. Některé tyto svaly zůstaly i nám, ale ztratili jsme schopnost je využívat. Jen málo lidí totiž dokáže ušima hýbat, a i to je velmi omezený pohyb. Dnešním lidem bohatě stačí dostatečně pohyblivý krk, díky němuž mohou celou hlavu natočit požadovaným směrem, a uši mohou zůstat v jedné pozici. Proto je ušní sval naprosto zbytečný. Druhé místo, zuby moudrosti. Takzvané zuby moudrosti měly u našich předků důležitou roli. Společně s protaženější čelistí jim pomáhaly rozžvíkat tvrdou a syrovou potravu. Ovšem, zhruba před 12 000 lety jsme začali jíst měkčí, tepelně upravené potraviny. Měkké jídlo už tolik nezatěžovalo žvíkací svaly a naše čelist se zmenšila. A s tím se zmenšil i prostor pro naše zuby. Ti, kterým takzvané zuby moudrosti zůstaly, s nimi často mají velké problémy a nakonec se musí nechat odstranit. První místo, pánské bradavky. Bradavky mají u žen naprosto zřejmou funkci. Jejich prostřednictvím mohou matky kojit své děti. Ovšem u mužů žádnou roli nehrají. Proč tedy muži mají bradavky? Vysvětlení je celkem jednoduché. Vývin lidského embrya je až do 4. týdnu totožný pro obě pohlaví. Až později vlivem působení hormonů se u mužů vyvinou pohlavní orgány. Bradavky se však vyvinuly ještě předtím a zůstávají proto oběma pohlavím. Abych dokázal, že u mužů bradavky nemají žádnou funkci, před 4 lety 18-letý umělec Karim Boudjemar si nechal bradavky kompletně odoperovat a později je nabídl k prodeji. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.